Zdravím vás, dámy a pánové, ahoj, já jsem Honza, vítám vás u druhého dílu naší relativně nové série Polská cesta, pravděpodobně se tak tohle dobou jmenuje. Ještě si to rozmyslím, ale asi to bude Polská cesta. Za trenéra Františka Kovalského, který momentálně trénuje tým Pušča. Furt to nedávám. Pušča. A odehráli jsme za ní první zápas, který jsme prohráli teda nakonec 3-1, ale byla to dobrá bitva proti Slazku Wroclaw. No a dneska, přátelé, bych se chtěl ale tou hrou trošku posunout. Tady ta série by měla být trošku spát a měla by frčet, takže my bychom se společně měli posunout vlastně ty konfovou až do poloviny sezony. A to z jednoduchého důvodu, protože v polovině sezony začíná takzvaný Puchar krajů. Puchar krajů, dámy a pánové, je polský pohár, kde hrajeme hnedka v prvním kole, přátelé. Hnedka v prvním kole hrajeme proti LKS Łódź, protože jsme jeden z nejslabších polských týmů, vlastně nejslabší polský tým, tak hrajeme hnedka v prvním kole, stejně ale jako náš předchozí soupeř Slask, který nás porazil 3-1, nebudeme to zmiňovat, no dobře. Takže tam bych se chtěl posunout a uvidíme, kolik to dneska stihneme. Ideálně bych chtěl dokončit celou sezónu s tím, že bychom si zahráli pohárový zápas. A hlavně v polovině sezóny se nám otevře přestupový trh. My jsme měli přestupový trh v polovině sezóny uzavřený, teď se nám otevře a mohli bychom tím pádem trošku posílit. Takže přátelé, jdeme na to. Pokud se vám bude video líbit, určitě tak volajkujte, taky odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, pište koment. Komentáře, povolte si oznámení, sledujte Instagram, kupujte permanentky a my se na to jdeme společně vrhnout. Co je důležitý, tak ten tým nějakým způsobem je připravený fungovat to rozhodnutí, které jsme si měli nastavili 4-1-2-1-2 s tím, že teda nás čeká ten pohár, který ale přátelé je až opravdu za strašně dlouho, až opravdu v přestupáku. Takže tam já to odsimuluju a vlastně až do toho poháru, který je tady na konci přestupí období, bychom se měli tak nějak přesunout a ten si společně zahráme a taky uvidíme, jak v polovině se na tom budeme. Takže přátelé, jsme v polovině sezóny víceméně, máme tady teda o dva zápasy odehráno víc, mělo by být 17, ale to nevadí. No a ukazuje se to, že opravdu budeme s Františkem bojovat společně s Puščkou. Na chvostu tabulky naším takovým osobním vytyčeným cílem nebylo být mezi posledníma dvouma týmama, tam zatím jsme, ale je to dole hodně vyrovnaný, vidíte sami, že úplně poslední je Korona Kielce. Z 15 body, potom jsme my za 16 body, před námi je Varta Poznaň 17 bodů, ještě o bodík dál je Stal Mělec a Widzew Łódź a Ruch Chořov 19 bodů. To je taková skupinka od 13. do 18. místa, teda ve 4 bodech a ta proti sobě tak nějak zhruba bojuje. My máme na svém kontě 4 výhry, 4 remízy, 11 porážek. Nejhorší skóre teda 21-32, máme nejvíc inkasovaných branek, skóre tady minus 11, ale ve své podstatě na tom začátek to není špatný, na to jsme nemohli dělat žádný přestupy, tak teď se to ale zásadně změní. Nám se totiž v té první fázi podařilo prodat několik hráčů, kteří teď odešli a teď jsme ty peníze dostali. Takže odešel Voroblesky do Ross County, odešel Vojčinovič do Sarsborgu, odešel Kittredge do St. Johnstonu, odešel Tomalsky do Stabæk Fotbal a odešel Štěpěn do Gorník Zabrze. To všechno nám vynkasovalo zhruba něco přes 1 000 000 euro, takže tady s těma penězma teď budeme moc nakládat a pořídíme za to, myslím si, aspoň dva hráče bychom mohli zvládnout. Otázka je, na jaký post. A já tvrdím, je to vlastně úplně jedno. Protože a jelikož, teď jak se nám ta sestava dost eliminovala, tak je prostě vidět, že ty hráči někteří jsou fakt slabí a vlastně na každém postu určitě najdeme někoho lepšího. Já bych úplně primárně asi cíl někam na hrot, pravděpodobně prostě dva jakýkoliv hráče, tady budou nad 65, si myslím. A vlastně i věk je relativně do nepotřebuje nějaký hráč s velkým potenciálem, potřebujeme řešit akutní situaci v týmu. Teď hned potřebujeme okamžitý impact a proto můžeme schánět prakticky kohokoliv, kdo je prostě trošku kvalitní a třeba nebude ani tak drahej. Jinak během té poloviny sezony se nám naši trenéři zlepšili teda na stříbrnou úroveň Gegenpressu, což je teda fajn, evidentně, ale bohužel je to všechno, máme 5 trenérů a limit je 5, takže zatím nemůžeme přesvat další trenéry, takže tady jsme tím skončili, ale tohle naši, zatím náš realizační tým a ten se nám postupně zlepšuje. A jsou tady peníze, dámy a pánové, díky těm přestupům, které tady proběhly, tak my máme na přestupy 2,9 milionů, což je, mi přijde dost málo, teď jsme prodali hráče za 1,5 milionu a měli jsme 2 miliony, tak máme 800 tisíc víc. Nějaká zvláštní matematika, nicméně je to tak, máme dispozici
2 miliony 900 tisíc, prostě 3 miliony a za ty bych chtěl pořídit alespoň 3 lepší hráče, než máme teď v týmu. A je tady první přestup Frančiška v jeho klubu, přátelé. Poznáváte ho podle obličeje, kdo to je? Je to přestup, který naštěstí vzhledem k jeho věku se podařil uzavřít na 2 roky, což mě trošku překvapilo. Je to hráč, který má 34 let a smlouvu s námi uzavřel na 2 roky, což doufejme, bude nejdelší možná doba, kterou tady Frančišek stráví. Jedná se o hrotového útočníka s hodnocením 69, jak jsem říkal, 34 let a už byste ho mohli poznat. Je to český fotbalista, bývalý reprezentant, který nám přichází z Legie Varšava, je to Tomáš Pekhardt. Dámy a pánové, Tomáš Pekhardt se stěhuje do Niepolomice. Do to polského města, protože se to bude dát na místní Pušču. Jak se to myslíme? Ale to nevadí. Tomáš Pekhardt, ale hlavně za 750 tisíc hráč, který má hodnotu 900 tisíc, takže velice slušný transfer. Vidíte sami, že C-čko. Tak to asi bylo být ještě lepší. Stav ideál podle hry, hodnocení 70, no spíš 69, ale úplný ideál podle hry bylo 560 tisíc dokonce. OK. I don't think so. No, Pekhardt je docela pomalej, co si budeme povídat, ale má skvělou střelbu, a to potřebujeme. Jako to je velký rozdíl proti našim ostatním útočníkům a hlavně potřebujeme doplnit ty útočníky. A plus další věc je to, že bude tam jeden hráč, na kterýho budou moct lítat ty dlouhý balony. Ale to je pouze první přestup. 750 tisíc, OK, máme ještě 2 mega k dispozici. Toto bychom ještě něco mohli vymyslet. Tohle ne, to je starý dědek. No a je tady příchod číslo 2, tentokrát na pozici stopera. Opět se tady jedná o staršího hráče, od nám nic moc jiného nezbývá. Pokud chceme posílit co nejvíce možných postů, musíme bohužel jít trošku do stáří, nedá se nic dát, potřebujeme mít opravdu okamžitý efekt. A ten nám poskytne tato zkušenost. Hráč, který má 32 let, který k nám přichází z Lechu Poznaň, kde má špatnou formu, nehraje tam. A jmenuje se Bartoš Salamon, je to polský fotbalista. 84 kg, 194 cm, ale jedná se tady o druhou posilu. Za celkem 1 milion euro, což je docela dost. To nám trošku prostě svazuje ruce a nedá se dělat, prostě potřebujeme kvalitní hráče a to se podařilo. Protože tento fotbalista má hodnocení 71, což je prostě úplně astronomický, než máme teď my. A máme prostě zkušenost a kvalitu do středu pole, což prostě potřebujeme jako sůl. Teď to ukazuje 72, není to pravda 71, vždycky to tak ukazuje, ale ten rozdíl je prostě obrovský. Obrovský. Takže oba hráče jsme zakomponovali do základní sestavy, vidíte sami, Salamon tady na pozici stopera už vyplnil to prázdné místečko a Tomáš Pekhardt tady na hrotu útoku už připraven vedle zapovodníka, což nám tady rozšiřuje možnosti na střídačce a doufám, že se nám podaří snad ještě jednoho hráče. Úplně ideálně teď koukám tady po někom, buď to na pozici pravého záložníka nebo levýho obránce, toho potřebuji úplně nejvíc, že Koji je podle mě absolutně tragický a ty jeho atributy, který on má vůbec nesedí na tu pozici, to už by bylo lepší, kdyby tam hrál Bartoš, což já bych hrozně chtěl samozřejmě, obávám se ale, že mi to trenér bude měnit, takže prostě ideálně tam se nad úplně někoho jiného, no teda i Mrožinský, který tady hraje z pozice středně defenzivního záložníka, to má blbost. Upálivost. No tak pak se nemůžeme divit, že jo? Tak, no to jsou věci. Myslím si, že třeba Mrožinský bychom klidně mohli prodat. Stejně jako bychom mohli prodat tady další hráč, který jsou na střídačce. No, interesantní. Pojďme se na ještě jednoho fotbalistu. A je tady do třetice další přestup, přátelé. Tentokrát je to ale jiný než polský fotbalista. Máme tu výjimku. Oh. Francisco, ty co, kam si zmizel s tím svým tělem? No, jedná se o slovenského fotbalistu, který ale hraje v polské lize za Górnik Zabrze. Opět teda je to třicátník, přátelé. Pardon, 31, možná 32, teď jsem pak jistý, ale je to Boris Sekulič. Boris Sekulič, 187 cm, 82 kg, pravý obránce, který by nám teda měl pomoci v defenzivě. Hodnocení 67, takže určitý progres tam je a hlavně za 600 tisíc. To jsou dva prodaní hráči, který nepotřebujeme za jednoho kvalitního. Takže máme tři nové hráče. Tři jsou. A je tady přestup, který uvidím, jak bude hodnocený, protože jsem všechno C-čkový přestupy, ale je pravda, že ty vyjednávání byly docela těžké. Já jsem se snažil tam srážet ty částky úplně skutečným způsobem. Takže Sekulič nás posílí na stranu obrany a máme tak teda dalšího hráče. Navíc se může hrát i pravýho záložníka, to je super, ale vzhledem k tomu, jakou má střelbu, bych ho nechal spíš vzadu. Ta střelba 32 mě docela děsí, přátelé.
Takže přátelé, my se přesouváme rovnou do puchár kraju polského poháru, kde hrajeme proti Lodži. Hnedka v prvním kole jsme pouze 4 týmy, zbytek nasazený až dále. A my si tady rovnou můžeme vyzkoušet naše nové posily, které... Zrovna Salomon udělal obrovskou chybu, tady vybíhá náš golman, teď to stíhne, uf! Tak zrovna naše posila nás málem... A co se to děje? Jinak náš tým to má docela plný kecky, jsme hodně blízko vlastně zápasu, který jsme odehráli, takže ta kondička není úplně ideální, teď Salomon a tady je Pekhard. A jeho psát na řešti, který se takhle neprokázal. Jinak úplně očekávání nás poháru nejsou, nemáme to ani v cílech, ale chci si ten pohár pochopitelně zahrát, to vyzkoušet, jak se za tým bude teď hrát. A případně zabavat o nějaký postup, ale to bychom dostali prohrávat 1-0 a golem na Mireze velice rychle. No. Já jsem se skládně nedíval, kolikátý soupeř je. Ale vím, že jsme si s Frančiskem zvolili prakticky nejtěžší možný začátek. No. Tam zaspal Bartoš, jinak by to bylo offside. To bylo rychle vybavené. To je náběh Pekharta. Pekhart proto je v týmu a nedal Bobek. Bobek ho vychytal nebo mu to vyrazil, nebo já nevím, co tam Bobek udělal, ale přesně tady na... A tak to byl zákrok Bobka. Přesně tady na diagramě je Pekhart týmu a ten tady i roh. Přesně proto tam je. A je účel Tomáše Pekharta a jeho příchodu do týmu. Sarafin. A dobré. Zapolník, to je dobré. Tak to už dobré není. Ale konečně jsme měli taky nějakou šanci. Škoda, že z toho nebylo víc. Teď chyba, kterou zastihl Tomáš Pekhart a je tady Zapolník. Zapolník se žere do vápna, Zapolník. Vrací Pekhartovi. Ten ještě chtěl přidat do lepší pozice, Zapolník, no. Thiago, zblokovaná rána, to snad není pravda. A tohle nebude asi ani roh, bohužel. Ale už tam jsou docela zajímavé ústřípky takových akcí. Škoda, že to nedokážeme lépe zakončit. Teď ale Thiago vybojoval balon. To se povedlo. Podlo se to dokonce úplně skvěle, až tenhle balon na Pekharta neprošel. Ale tady to bychom mohli znovu ubojovat, uvidíme. Ano, je to tak, to se podařilo. Ale od toho inkasovaného golu jakoby nás to nakoplo. A hrajeme docela obstojně. Teďko hezky v klidu. Se držíme vytvořit si prostor. Salomon teďko... Jsem mu tam ten prostor vytvořil. A poradil si výborně. Bartoš, centra do vápna. Šance! Marčínek to tam vystihl. Ještě napadání. Dobré. Teď je potřeba využít toho našeho pressingu. A získat balon, to se povedlo, ale ne. Okamžitá ztráta, to je špatně. Ale opět se nám podařilo ten míč získat zpět. To je strašně důležité. Ale pojďte se na to. Zbytečná chyba při rozehrávce a musíme opět dozadu. To nás stojí strašně moc zbytečných sil. Naštěstí se nám ty balony daří získávat a pak uděláme tohle. Teď ale obrovská chyba, Pekhart! Ještě skluzuje, Dankovský to zvládl, bohužel Pekhart tam byl blokovaný tím upadnuvším hráčem. Ale soupeř těch chyb dělá stále víc a víc. Zapolník, Pekhart to zkusí, zblokovaná rána opět, všechno obrana blokuje. Teď nám tady ale prochází po levé straně jeden z hráčů soupeře. Je tam náběh do vápna, výborně Komar to zvládne. A rovnou rozhraje, 5 minut do konce poločasu, který z naší strany není ale vůbec zlý, ale tohle to jsou strašné chyby. Tím, jak ty hráči jsou pomalejší, tak jak než rozahrajou, tak já už dávno jsem myšlenku úplně někde jinde. Takže pochopitelně ta reakce jich není tak kvalitní, jako bych očekával. Teď ale Pekhart. Pekhart je hodně ve hře. Tady je Bartoš. Vrací Pekhartovi. To je dobrý balón. Thiago! Offside! Do psí boudy! Tohle už by šel úplně sám, no, bohužel, no. Offside úplně zřejmý. Teď Komaru v zákrok. Docela dobře jsme to tam vykryli. Ono to občas vypadá, že to pustím do šance, ale já to dělám schválně. Radši nechám brankáře, ať hlídá střelu. A já pohlídám přihrávky, tady tam hrozí. Teď ještě jeden zákrok Komara, ale rozhodně už to nenechá
do dalšího rohu. Je to 1-0, ale přátelé, v tom zápase jsme lepší. To je dobrý vklad do druhého poločasu. Teď balon do Vápra! To je šance! Neskutečný zákrok! To je neskutečné! Jaké šance my máme a nedáme, ale ten náš tlak, ten náš ohromný tlak pokračuje dál. Tady je Pekhardt. Dobrá přidávka, Zapolník! Gól je vyrovnáno! Zapolník vyrovnává po přidávce Pekharta! A Loč inkasuje! A skvělá práce Pekharta, který tam vyslal tady tu přidávku a z toho už Zapolník dokázal vytěžit vyrovnávací branku na 1-1. Pekhardt je na tom řeči strašně znát, přátelé, strašně znát. No a tady Francek má radost, pochopitelně. Teď se tady výborně uvolnil Šemašku a Zapolník, to je obrovská hrubka, přidávka a Bubek chytá. To se není pravda, to byla další obrovská šance. Francek tady vysvětluje, co je potřeba dělat, je potřeba poslat další centr na Pekharta. Není o čem, a to se přesně děje, Krakun, gól! 2-1! Otáčíme vývoj utkání! Krakun! Tam naskočila, dává gol hlavou! S Pekhartem náš největší hráč. Já jsem tam nastavil v té taktice, aby ty hráči chodili do vápna. Což se povedlo a Krakun to tady propálil. A Bobek si sedl na zemi jako Bobek a nic z toho nebylo. Pro jeho tým Loč inkasuje po druhé a my otáčíme tenhle pohárový mač. Yes. Zkusíme dlouhý out do vápna. Tam naskakoval, nevím kdo. A teď je potřeba ten útok zastavit hnedka v zárodku. Nenechat to projít na polovinu, zastavte to. Ne. Ne, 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 tady je Dankovský, Dankovský už se žene. Stejnek pokutové území, Jakuba to zastaví, skvělá práce Jakuby. Dokonce to dělal tak, že Sarafin projde a byl faulovaný. Jak tohle nemůže být faul, to nechápu, ale Tiago to pomstil, nejlepší možný způsob získal balón. Ale nepřihrál. Ale opět napadáme, to napadání je u nás extrémně silné teďkon. Ale bohužel nedokážeme ten balón udržet déle jak 3 vteřiny. Teď dobrá práce vzadu a můžeme jít možná do breaku. Tam je Tiago úplně volný na druhé straně, ale bohužel ten balon k němu nešel dopravit, zkusil jsem to. Oh, pozor, tady je Dankovský opět, ten to tam větrá na té straně. Naštěstí se ho daří dostupovat. To je nebezpečné, tohle je strašně nebezpečné, ale Bartoš to zvládne. Tiago. Výborně, Valsky, to je dobré. To je, a tohle je špatné. Ale opět výborná práce defenzivy, Valsky to zvládl. A teď už trošku jiný přístup, přes golmana do klidu. Vedeme 2-1, my nemáme úplně kam spěchat. No, to je ono, Zapolník, škoda, to tam nedostal. Ale tahle přidávka neměla projít a prošla. Šeliga. Výborně, opět skvělá defenzivní práce a... Co je? To vypadá na penaltu, já nevím za co, ale... Já jsem mačkal Ačko, aby se to odkoplo. Teda Isko. Aha, tak ono to udělalo sklus, tak já jsem chtěl, aby to byl odkop, ono to udělalo sklus. Takže v 81. minutě kope soupeř z penaltu, no tak to je teda pecka. Tak to je smolný okamžik, ale ne, hned je to gol. I když jsem vysnil směr, tak Ramirez vyrovnává v 81. minutě na 2-2. A Loč v tom zápase nic nemá, to byl vložně smolný okamžik defenzivy, já jsem myslel, že mačkám Isko, abych odkopl balon a bohužel to bylo ještě v momentě defenzivy, takže jsem udělal sklus s jiným hráčem, než jsem myslel, že momentálně ovládám. No a jsme zpátky na nula, no. Tak to je škoda. Tak, dobře jsme to měli rozehnané. Nic, no, musíme pokračovat dál. Bartoš prochází. Pekhardt, Pekhardt opravdu skvělé, skvělá práce Tomáše Pekharta opět. Tam ho teďkon zbíhá spoluhráč. 86. minuta, tady je Choleviak. Zastavil ten svůj posun. Přidávka na Volskýho! A Bobek zase chytá! To nebylo skvěle sehráno. Ale Bobek, muž zápasu, brankář Lodže, chytá jednu šanci za druhou. To nebylo skvělé. Od začátku až do konce skvělé, ale vyvrchlo to zákrokem Bobka.
Nic, roh, už jsme dneska z jednoho rohu go dali, zkusíme to znovu. Centr do podobných prostor, tam je Pekhard! Bohužel to nevyšlo. Měl by se zastavit ten útok, co se tam zatím nedaří. Už se blíží konec utkání, já si se bude prodlužovat, nebo jak to Poláci mají. Dankovský, ale ta síla už ani u nás, ani u soupeře už moc není. Dankovský, centr do vápna. Jakuba, fuf, co děláš? Tak poslední šance. Poslední šance jít kupředu. Cholev, jak to udělal, dobře prošel. Tady je Valsky. Serafin! Serafin prochází! Serafin, dej! Přestřelil! Serafin byl sám před brankářem, krásně prošel, ale přestřel Bobkovou bránu. Ježišmarja Josef. Takže tady končí základní hrací doba 90 minut, je fuč. Remize mezi Lodží 2-2 a teď nevím, jestli bude prodloužení, penalty nebo opakovaný zápas, těžko říct. Tak utkání pokračuje nastaveným časem, to znamená 2x15 minut prodloužení. A případně teda potom penalty, což se mi asi úplně nechce. Ale musím říct, že už teď je v té hře vidět progres. Ještě jsem zvědavý, koliká ta loď v lize je, abychom viděli to srovnání. Jak jsme se zlepšili i my, hlavička na Komara, což byl málem vlastňák, ale nakonec se to zvládlo. Výborně Tiago, ten i teď má stále dost sil, dobře funguje na tom kraji. Bartoš už je na tom trošku hůř, ale zvládl to aspoň na formu autu. Víte, že by měl mít 4% fyzičky, což je opravdu hodně špatný. Ale dobře přijela Pekhartovi. Pekhartovo držení míče je prostě fantastický, tady opět Tiago. Dobře. Tohle je úplně v pořádku. Teď měla být střelavka na Pekharta, která neprošla. Ale naše napadání opět, náš pressing způsobuje Lodži velké problémy. Hlavně při vlastní rozehrávce, Lodž úplně neví kudy kam a dostává se pod obrovský tlak a zapolník toho zkouší využít. Skoro získal balon. A je z toho out? No tak vidíte sami, že to přineslo své ovoce to napadání. No a pak jsme zahráli out, který byl úplně nedobrý, ale jak to zvládl. Zapolník vykombinoval se z toho. Serafin, ale tahle přidávka byla špatná. Ale vidíte, ty síly dochází, Ramirez běží hodně pomalu, ale i náš hráč dobíhá velmi pomalu. Ty síly nejsou ani na jedné straně. Ten zápas hrajeme oba dva po tom, co jsme hráli dva dny zpátky ligové utkání a teď tohleto výborně Valsky. Tiago, ten ještě nějaký skřípky sil má. Třeba Bartošovi, ten posílá dlouhý balon si jeden kopřil na Pekharta. Pekharta už taky, toho má plný kecky, ale bude z toho out. Už v nastaveném čase prvního nastavení. Otázka je, kam to zahrajeme, protože tady jsou oba dva hráči obsazení. Musíme to zahrát dlouho, na dlouho támhle, ano, to je ončo. A mě nám to rozhodčí, jako nesmí přerušit, musí nás to nechat dohrát rozhodčí. Protože procházím až do vápna, to je centr. Škoda, ještě budeme pokračovat, ne, tak špatný seběh. Nevadí, první poločas, první polovinu prodloužíme za sebou. A hrajeme dobře, jsme stále lepší než Lodž. Jenom dá ten gol. Teď se nám podařila dobrá přidávka na Choleviaka. Choleviak už maže k vápnu. Choleviak. Ale podpora minimální. Choleviak teda vrací zpátky. Tady balon na vápno a tam asi nikdo nebude. To už jsou také zoufalé pokusy. To je takový nákop do někam. Hlavně, aby to nebyla ztráta míče ve středu pole. Ale stále platí to, že Loď má obrovské problémy s naším pressingem. Ale pozor, ty nám tam chybí hráči. To ne. Uf. Pozor tady na to, že je to 117. minuta. Loď za celé prodloužení nic neměla. Naštěstí to nebude mít ani teď. Choliv, jak to zvládne. Nakonec to s pomocí všech sil odprvně pryč. A tady je Serafin, který prochází. Jenom tam zbíhá. Kdo to je? Nevím, kdo to je, ale běží. Revenko! Ten má ještě nějaký sil. Revenko! Pojď, Revenko! Nedal! Bobek zase vychytal! Bobek je normálně loďský bůh. A tohle už bude asi konec. Už se nastavuje třetí minuta, druhá minuta a měla se nastavovat jedna a je to konec, dámy a pánové. Jdeme do penalt. To je škoda, tohle jsme měli vyhrát. No nic, musíme se s ním smířit. Ramirez už dneska jednu penaltu dal, uvidíme, jestli dá i druhou. Ano, dá i druhou penaltu, bohužel. Tak je tady Tomáš Pekhard, náš jednoznačně nejlepší hráč momentálně. Pekhard a jeho pokutový kop. V klidu dává 1-1, výborně Tomáši. Tak je tady opět soupeř. A skvělý, Komar chytá! Komar vychytal penaltu, teď je tady Kracjun, který dal ten gól na 2-1.
A dává i teď! Opět na 2-1. Težan. Težan proti němu Komar. A Komar to málem měl! Zapolník. Zapolníková penalta. 3-1, 3-2, pardon, výborně. Zatím dávají naši střelci Zajac. Půjde to opět na stejnou stranu? Nepůjde, Zajac. Panenkovským dloubáčkem. Thiago. Ten hraje velmi dobře. Zatím. A jeho penalta je taky úspěšná, 4-3. No a pokud by teď Komar chytil, tak by to znamenalo náš postup do druhého kola polského poháru, dámy a pánové. Komar musí chytit. Šliva to kopil určitě jako první na úplně druhou stranu. Šliva, je to tak? Komar chytá! Komar nechytal penalty! Loč končí, my postupujeme dál! Tak to je absolutní senzace, ale je to zasloužené, byli jsme celý zápas lepší. A penalty to prokázali, vítězíme na penalty a postupujeme dál. Komar vychytal penalty. A to si ještě řekněme, že na tu penaltu v 80. minutě si málem sáhl a tady si taky ještě na málem sáhl. A nakonec dvě chytil a to znamená postup Pušči do druhého kola. Já bych tedy ukázal tu statistiku, přátelé, podívejte se na to. Na střely jsme vyhráli 12-5. 12-5 na střely a nakonec tedy očekávané goly 2,8:1,3. Nebýt ty penalty a naší efektivity byla lepší, tak si myslím, že bychom vyhráli 3-1 a myslím si, že to by byl odpovídající výsledek. Ale nakonec se to zvládli na penalty a na to se ještě ptát nebude, hlavně, že jdeme dál. No, postup poháru je sice super, nicméně naše koncentrace není musí směřovat úplně totální fokus směrem k lize, protože pochopitelně tam se musíme vyhnout chvostu tabulky. I vedení to po nás, otázku, co si pod tím vedením představuje, já si pod tím představuji 16. místo a víš, jestli to tak vidí i vedení, to nevím. Nicméně šanci tyko máme zápas dobrý proti Milci a máme 2 body ztrátu. Takže teoretická šance se tam dostat, navíc hrajeme s Chořovem. Otázka na tom bude náš tým fyzicky. No a další kola poháru už hrát nebudeme, takže už si to dosimulujeme, uvidíme, jak ten tým se s tím porve, očekám, že asi v poháru prohráme. Jinak v Zlodží jsme hráli, to je teda momentálně 12. a hnedka se hrá další kolo a tam vám byla nalosovaná Varta Poznaň, to už je 8. finále a Varta Poznaň, dámy a pánové, tak ta je 14. takže docela solidní los. Docela štěstíčko, tak uvidíme, jak se nám bude dařit a pojďme se posunout. Jestli bude ještě něco přestupit, tak to zastavím, jestli ne, tak se už šoupneme na konec sezóny. No a dámy a pánové. Bohužel Františkovo působení v Pušce končí. Bohužel vedení mu nedalo šanci, byť ještě neskončila sezóna, tak ho prostě ukončilo. Ačkoliv prostě Pušča ještě měla docela solidní los a myslím si, že úplně v pohodě mohla skončit aspoň třetí od konce. Ale bohužel vedení nevydrželo ani do konce sezóny a prostě Františkovi ukončil smlouvu okamžitě. No a bohužel to znamená pro Františka konec. A musí teď Franta doufat, že dostane nabídku z nějakého jiného klubu. Kam by případně teda po sezóně mohlo přejít, no. No, co je vtipné, tak ale Františkův potenciál vidí v ruchu Chorstov, což je tým, který hraje těsně nad náma a ten je teda momentálně 17, takže je opravdu úplně těsně nad náma a ten by s Františkem slovo podepsat chtěl, tak to je vtipný. Je tady teda naprosto unikátní situace, František by se radši neviděl, když to tak vidí. No, Kovalsky teda během své první sezóny, ale okamžitě dostává nové angažma, což je jako pozitivní, no, ale prostě čím si pomohli? Čím si pomohli? Vidíte sami, že ta ztráta je tam 5 bodů právě na Chořov, ale těch zápasů ještě dokonce zbývají 3 zápasy a docela solidní los, 10 dal získat 9 bodů, jakože OK, jakože je to spíš neúspěch, ale prostě... Takže hrajeme za Chořov, který má teda taky dokonce 3 zápasy a má 4 body ztrátu 11. loč, když se nad tím zamyslíte. Takže bohužel poprvé se mi stalo, že by nějaká kariéra byla taká neúspěšná, že by František byl vyhozen hnedka v první sezóně. No a my už s Chořovem tyko na sedmi moc nenaděláme, my tyko můžeme zkusit akorát odehrát nějaký dobrý zápasy, ty poslední 3 a můžeme se pokusit prostě zabodovat, že by ten František měl nějaký okamžitý impact na tým, nový trenér, protože ani Chořov na tom prostě není dobře.
to vidíme sami. Ale prostě v Chořově ten Františku potenciál vidí, prostě oni vidí, že tam ten potenciál je, no prostě v Pušce neměli to trpělivost, no. No, takže na to, jak hraje Chořov, se podíváme v příští sezóně. Bohužel jsme tady udělali 3 přestupy, které si myslím, že byly docela solidní. A bohužel teda přišli vniveč, takže budeme muset hrát zase jiný hráče do jiného týmu. Nicméně Chořov tady ten tým má o poznání lepší, to vidíte sami, že rozhodně je lepší než náš předchozí zaměstnavatel. Takže na to, jak se nám bude dařit v novém angažmá, po necelé sezóně, přátelé, po necelé sezóně se páme příště. Vidím, že rozpočíváme stejný 3 miliony, 2,5. Takže s tím do toho vstupujeme. No jak se bude Frantovi dařit, se podíváme příště, no. Tady s tím životním zklamáním, že jsem byl vyhozen společně s Franskem, se sama rozloučím, příště tady budeme pokračovat v Chořově, stále jsme tady v Polsku, byl to jediný zájem, co byla naše služby. To je super. Tak uvidím, jak se nám bude dařit, nevím si z toho nic dělat, je to kariéra trenéra, trenéři dostávají výpovědi, trenéři mají úspěchy, neúspěchy, jak to prostě je. Hol to tam Františku nebylo souzeno, uvidím, jak se bude dařit v Chořově, jestli ho třeba dokáže vytáhnout někam výhlize, třeba někam do středu. A všimně si ho třeba nějaký lepší polský tým a pak třeba nějaký zahraniční tým, kdo ví, jak to bude. Přátelé, pokud se vám dnešní video líbilo a zabavilo vás, dejte like, tak odebírejte můj kanál, pojďte si oznámení, pište komentáře, sledujte Instagram, kupujte permanentky, e-booky, ale hlavně se přátelé, mějte skvěle a já se na vás budu těšit u dalšího videa na mém kanále. Mějte hezký zbytek dne a zase někdy příště. Ahoj.